Ahoj děti. Strana označená B pě, tři je zakončena třetím cvičením. Tento typ cvičení jsme ještě nedělali. Přečtěte si prosím nahlas zadání. Chvilku počkám. Zopakuji po vás. Přečti, napiš a spoj slovo a výsledek. Na toto cvičení se připravíme prostřednictvím interaktivního cvičení. Takže přečtěte a vybírejte. 3 minus 2 se rovná 1. Pokračujeme. Přečtěte. Vybírejte. 10 minus 5 se rovná 5. 3 plus 6 se rovná 9. 2 minus 2 se rovná 0. 6 minus 4 se rovná 2. Takže jste připraveni. Tak nyní se pustíte samostatně do práce. Pozor, při psaní, když narazíte na slabiku B, pište ji B, e s háčkem. Když narazíte na slabiku P, pište ji P, E s háčkem. Když narazíte na, slavík, na slabiku V, je, pište je v E s háčkem. Rozumíte? Tak prosím, přerušte video, samostatně vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení. Tak hotovo. Dalo to práci, že jo? Ale stálo to za to. Pojďme se podívat na řešení. Tak, připomenu ještě jednou zadání. Přečti, napiš a spoj slovo a výsledek. Slovo výsledek nám říká, že budeme číst příklady, ale takhle zapsané. Přečteme první příklad. 3 plus 6 se rovná. V matematice by to bylo zapsáno. 3 plus 6 se rovná. Ano, 9. Slovo 9 jste zapsali. D, E, V, E s háčkem T. A připojili jste k devítce. Druhý příklad. 10 minus 5 se rovná. 10 minus 5 se rovná 5. Píšeme p s háčkem t. A připojujeme k 5c. Další příklad. 2 minus 2 se rovná zapíši jako v matematice. 2 minus 2 se rovná 0. N, U, L, A. Připojeno k 0. Další. 3 minus 2 se rovná. 3 2 se rovná 1. J, E, D, N, A. Připojeno. Poslední příklad 6 minus 4 se rovná 6 minus 4 se rovná 2. d v -e s háčkem a konec věty tečka a tady to připojíme až nahoru tak porovnali jsme řešení a vy to máte samozřejmě že správně Gratuluji, že jste si při psaní dávali pozor na psaní slabik. Bije, pije, vě. Velká gratulace.